Kapitola 6. Vznešený a starobilý rod bleků Paní Výsliová šla zachmuřeně za nimi po schodech nahoru. Už žádné povídání a všichni rovnou do postele, přikázala jim, když došli na odpočívadlo v prvním patře. Zítra nás čeká perný den. Džiny už asi spí, dodala ještě k Hermioně, tak koukej, a ti nevzbudíš. Jo, Spí, ta určitě. Zamumlal si tiše pro sebe Fred, když jim Hermiona popřála dobrou noc a oni stoupali dál do druhého patra. Jestli Ginny není vzhůru a nečeká, až jí Hermiona poví všechno, o čem se dole mluvilo, tak jsem tlusto červ. Tak, Rone a Harry, řekla paní Výsliová na odpočivadle druhého patra a ukázala chlapcům na jejich ložnici. Ať už jste v posteli. Dobrou noc, Rozloučili se Ron a Harry s dvojčaty. Sladké sny, mrkl na ně spiklanecký Fred. Paní výsliová za Harrym zavřela dveře tak prudce, až třískly. Pokud to vůbec bylo možné, připadala mu ložnice ještě pochmurnější a nepřívětivější, než když ji viděl poprvé. Prázdný obraz na stěně teď velice zvolna a hluboce oddechoval, jako by jeho neviditelný nájemník spal. Zatímco Harry si oblékl pyžamo, sundal si brýle a vlezl do studené postele, Ron ještě hodil nahoru na skříň pár sových specialit, aby uklidnil Hedviku a papušíka. Obě neklidně klapali zobáky a šustili křídly. Nemůžeme je každou noc pouštět na lov, poznamenal a natahoval si Kaštanově hnědé pyžamo. Brumbál nechce, aby kolem náměstí poletovalo moc sov. Bojí se, že by to vypadalo podezřele. No jo, vlastně. Zapomněl jsem. Přešel ke dveřím a zastrčil závoru. Proč to děláš? Kvůli kráturovi vysvětloval Ron a zhasl světlo. První noc, co jsem tu spal, se jsem zatoulal ve tři hodiny ráno. Tedy probudit se a vidět ho, jak ti slídí po pokoji, není vůbec nic příjemného. Pověz mi ale, vlezl si do postele, zachumlal se pod přikrývku a otočil se tak, aby v mdlém měsíčním světle na Harryho viděl. Co ty na to? Harry se nepotřeboval ptát, co má Ron na mysli. No, mám dojem, že nám toho neřekli o moc víc, než jsme si mohli sami domyslet. Odpověděl a vybaboval si vše, co bylo dole v kuchyni řečeno. Podle mě nám nepověděli víc, než že se řád snaží působit na lidi v tom smyslu, aby se nepřidávali k vol... Pst. Ozval se z Ronovi postele hlasité syknutí. Demortovi! dořekl rozhodně Harry. Kdy už mu konečně začneš říkat jménem, Sirius a Lupin to dělají. Ron na tu poslední poznámku nereagoval, ale v ostatním s Harrym souhlasil. Jo, máš pravdu, přitakal. Skoro všechno, co nám řekli, jsme už věděli, jak jsme je odposlouchávali ultra dlouhýma ušima. Jediná novinka byla prásk. Au! Neulákej, Rone! nebo se mi mamka zase vletí. Vy jste se mi přemístili rovnou na kolena. No jo, promiň. Pod mě je to těžší. Harry viděl, jak nezřetelné siluety Freda a George se skakují z Ronovy postele, pak se ozvalo zasténání per a matrace se pod Harrym propadla o několik centimetrů, když se mu George posadil k nohám. Tak už jste o tom mluvili? Spustil George dychtivě. Myslíš o té zbrani, o které se zmínil Sirius? Ujišťoval se Harry. Hm. Spíš bych řekl, že mu to uklouzlo, zasmál se spokojeně Fred, který se usadil vedle Ron. O tom jsme se z našich ultrauší nedoslechli, co? Co myslíte, že to je? Zajímal se Harry. No, může to být cokoliv, mínil Fred. Přece. Nemůže existovat už nic horšího než je kledba Avada Kedavra, nebo snad ano, uvažoval Ron. Něco ještě horšího, než je smrt? Třeba je to něco, co dokáže zabít spoustu lidí najednou, napadlo George. Nebo je to nějaký obzvlášť bolestivý způsob, jak zabíjet lidi, spekuloval bázlivě Ron. Na to má kledbu Cruciatus, připomněl Harry. Nic účinnějšího nepotřebuje, Následovala chvíle ticha, a Harry věděl, že ostatní stejně jako on přemýšlejí, jaké další hrůzy by tato zbraň mohla způsobit. A kdo myslíte, že ji teď má? vypálil George. Doufám, že někdo z našich ozval se Ron poněkud nervózním tónem. Jestli ano, pak je to nejspíš brombál mínil Fred. Ale kde ji má? Vyhrkl okamžitě Ron v bradavicích. Vsadím se, že ano, vydechl George. Kámen mudrců schovával taky tam. Jenže taková zbraň bude určitě mnohem větší než kámen mudrců, namítl Ron. Mm, nemusí být, ujistil ho Fred. To je fakt. Velikost ještě není zárukou účinnosti, Přikývl George. Vezměte si takovou džiny. Jak to myslíš? zajímal se Harry. Ona na tobě ještě nikdy neskoušela některé z těch svých nestvůrných netopířích zaklínadel, co? Pst, sykl Fred a napůl se zvedl z postele. Poslouchejte. Všichni stichli. Po schodech se z dola blížily něčí kroky. Mamka, špitl George, nezaváhal ani vteřinu, ozvalo se hlasité prask. a Harry pocítil, jak se jeho postel odlehčila o od Georgeovu váhu. O několik vteřin později brzlo prkno v podlaze u Prahu místnosti. Paní Výsliová zjevně poslouchala za dveřmi, jestli uvnitř někdo nemluví. Hedvika s papušíkem truchlivě zahoukali a poté prkno znovu zavrzalo. To paní Výsliová zamířila nahoru zkontrolovat Freda a George. Vidíš, vůbec nám nevěří, postěžoval si Ron lítostivě. Harry bezpečně věděl, že nedokáže usnout. Celý večer byl tak nabitý událostmi, o kterých si potřeboval popřemýšlet, že ani v nejmenším nepochyboval, že bude ještě celé hodiny ležet a všechno si to v duchu znovu přehrávat. Chtěl si dál o tom všem povídat s Ronem, jenže schody už zase vrzaly. Paní Výsliová se vracela dolů a jen co byla pryč, zřetelně slyšel, jak po schodech opět někdo vystupuje. Za dveřmi ložnice tlumeně poskakovali nějací mnohonozí tvorové a pak se ozval Hagrid, jejich učitel péče o kouzelné tvory. Že jsou to krasavci, hery, co říkáš? V tomhle ročníku budeme probírat zbraně. A Harry spatřil, že ti tvorové mají místo hlav děla, která se teď natáčela k němu. Honem uskočil stranou. V zápěti si uvědomil, že leží pod přikrývkou schoulený do teplého klubíčka a ložnici, že zaplnil Georgeův znělý hlas. Mamka vám skazuje, že už máte vstávat, Snídani máte nachystanou v kuchyni. Potom vás bude potřebovat v přijímacím salonu. Prý tam mnohem víc běhnic, než si myslela a pod pohovkou našla hnízdo chcíplých kluběnek. Harry s Ronem se oblékli a bleskově nasnídali a o půl hodiny později už vcházeli do přijímacího salonu, dlouhé místnosti s vysokým stropem v prvním patře, jejíž olivově zelené stěny byly pokryty špinavými tapiseriemi. Z koberce se vznášely drobné obláčky prachu po každé, když na něj někdo šlápl, a dlouhé mechově zelené sametové záclony bzučely, jako by v nich sídlil roj neviditelných včel. Kolem záclon postávali paní Výsliová, Hermiona Ginny, Fred i George a vypadali všichni poněkud komicky, protože měli přes nos a ústa přivázané látkové roušky. Kromě toho každý z nich držel velkou láhev s jakousi černou kapalinou a rozstříkovací tryskou na konci. Zakryjte si obličej a vemte si sprej. Obrátila se paní Výsliová k Herimu a Ronovi, jakmile je uviděla, a ukázala na další dvě láhve černé kapaliny stojící na stolku s tenkými nohami. To je běhnicit. V životě jsem neviděla něco tak strašně zamořeného. Zajímalo by mě, co ten domácí skřítek posledních deset let dělal. Hermiona měla obličej napůl schovaný za utěrkou, Harry mu však neušlo, jak po paní Výslujové vrhla vyčítavý pohled. Krátura je už hrozně starý, nejspíš nezvládá. To by se zdivila, co všechno krátura zvládne, když chce Hermiono. Ubezpečil ji Sirius, který právě vešel do salonu a nesl zakrvácený pytel plný něčeho, co vypadalo jako mrtvé krysy. Byl jsem nakrmit klofana, vysvětlil, když si všiml Harryho zvědavého pohledu. Mám ho nahoře v matčině ložnici. Tak tedy, ten psací stůl, pohodil Pitel s krysami do jednoho z křesel a sklonil se, aby proskoumal zamčený stolek. Harry si teprve teď všiml, že se stolek nepatrně otřásá. No, Molly, jsem si skoro jistý, že je to bubák, prohlásil, když se podíval klíčovou dírkou. Ale možná bychom měli nechat pošuka, aby se na něj podíval, než ho pustíme ven, jak znám matku. Mohlo by to být něco mnohem horšího. Máš pravdu, Siriusi, přikýbla paní Vísliová. Pečlivě neutrální zdvořilý tón, kterým mluvili, Harry mu jasně prozrazoval, že dosud nezapomněli na svoji hádku ze včerejšího večera. Z přízemí k ním dolehlo jasné zacinkání zvonku, po němž okamžitě následovala děsivá směsíce skřeků a úpěnlivého kvílení, stejná, jakou předchozího večera spustila Tonksová, když převrhla stojan na deštníky. Kolikrát jim mám říkat, aby na ten zvonek nesahali, vykřikl rozčileně Sirius a vyběhl z místnosti. Slyšeli, jak se žene po schodech, doprovázen řevem paní Blekové, který se opět rozléhal celým domem. Vy skvrny nad stirodu, vy nečistí kříženci, zrádci vlastní krve, vy splozenci špíny. Zavři prosím tě dveře, Harry, požádala paní Výslijová. Harry šel dveře přijímacího salonu zavřít, ale dával si přitom na čas, jak nejdéle se jen odvážil. Chtěl si totiž poslechnout, co se dole děje. Siriusovi se zřejmě podařilo zatáhnout závěsy přes matčin portrét, protože hulákání ustalo. Harry slyšel, jak jde Sirius vstupní halou, pak na domovních dveřích zarachotil řetěz a hlubokým hlasem promluvil muž, v němž poznal Kingsleyho pastorka. Hestý mě zrovna vystřídala, takže můdyho plášť má teď ona, Říkal jsem si, že tu nechám hlášení pro Brumbála. Hry pocítil v týle pohled paní Výslijové, neochotně tedy zavřel dveře přijímacího salonu a připojil se k četě likvidátorů běhnic. Paní Výsliová si v předklonu ještě jednou pročítala pasáž o běhnicích v Loghartově atlasu domácích škůdců, který ležel rozevřený na pohovce. Poslouchejte, vy, bando. Musíte být opatrní, protože běhnice koušou a mají jedovaté zuby. Mám tady lahvičku séra, ale byla bych radši, kdyby ho nikdo nepotřeboval. Napřímila se, postavila se před záclonami a pokynula ostatním, aby se k ní připojili. Až vám řeknu, začnete okamžitě stříkat, nařídila jim. Běhnice vyletí a počítám, že půjdou po nás. Na tom spreji ale píšou, že jedno pořádné stříknutí je zneškodní. Jakmile se přestanou hýbat, naházejte je do tohohle vědra. Ustoupila opatrně stranou, aby sama nebyla zasažena a pozvedla sprej. Připravit teď. Harry stříkal pouhých pár vteřin, když z jednoho záhybu záclony vlétla velká dospělá běhnice. Její lesklá broukům podobná křídla tiše bzučela. Drobné, jako jehličky ostré zuby měla vyceněné a čtyři malé pěstičky v stekle zaťaté. Harry ji s prškou běhnicidu zasáhl přímo do obličeje. Běhnice uprostřed letu zmrtvěla a překvapivě hlasitě žuchla na ošlapaný koberec. Harry zdvihl a hodil do vědra. Co to děláš, Frede? Ozvala se přísně paní Výsliová. Okamžitě ji postříkej a zahoď. Harry se ohlédl. Fred držel zuřivě se zmítající běhnici mezi palcem a ukazováčkem. To je ono, poznamenal rozjařeně. Rychle stříkl běhnici do obličeje, takže ztratila vědomí. Jakmile se k němu však paní Výsliová otočila zády, se spikleneckým mrknutím si ji strčil do kapsy. Chceme si běhničí jet vyzkoušet pro svoje záškolácké zákusky, vysvětlil Harrymu šeptem George. Harry obratně jednou dávkou postříkal dvě běhnice, které mu letěly přímo na nos, a přistoupil o krok blíž k Georgeovi. Co jsou to ty záškolácké zákusky? zamumlal nenápadně koutkem úst. Několik druhů cukroví, po kterém máš různé zdravotní problémy, šeptal George a přitom jako ostříž sledoval paní Výslijovou. Nic vážného, rozumíš? Ale stačí to, abys mohl odejít z vyučování, kdy budeš chtít. Tohle léto, na nich s Fredem pilně pracujeme. Mají dvě poloviny, každou jiné barvy. Spolkneš oranžovou půlku, dávivého dortíčku a začneš zvracet. Pak tě pustí z hodiny a pošlou na ošetřovnu. Ty spolkneš červenou půlku, po které budeš zase jako rybička a budeš se moct věnovat zábavě podle svého po celou hodinu, která by jinak padla na oltář neužitečné nudy. Takovou tomu alespoň dáváme reklamu, šeptal Fred, který se mezitím vytratil ostřížím očím paní výsliové z dohledu, pozbíral z podlahy pár běhnic popadaných stranou a strkal si je do kapsy. Ještě na nich ale potřebujeme trochu pracovat. Naším ochutnávačům momentálně dělá trochu potíže přestat zvracet v přiměřeném čase, tak aby byli schopni spolknout červenou polovinu. Ochutnávačům? No nám, upřesnil Fred, střídáme se. George zkoušel omlévací oplatky, oba jsme testovali krvácivé kokosky. Mamka myslela, že jsme se porovali, ušklíbil se George. Takže ten obchod s žertovnými rekvizitami vás ještě nepustil, zamumlal Harry a předstíral, že nastavuje trysku na sprej. No, zatím jsme neměli příležitost sehnat si prostory, odpověděl Fred ještě tiším hlasem, zatímco si paní Vysliová otírala čelo šátkem a chystala se k dalšímu útoku. Zatím to provozujeme jako zásilkovou službu, Minulý týden jsme si dali inzerát do denního věštce. A to všechno díky tobě, kamaráde, řekl uznale George. Buď ale bez starostí, mamka o tom nemá ani páru. Odmítá teď denního věřce číst, protože se v něm píšou všechny ty lži o tobě a o Brumbálovi. Harry se ušklíbl přiměl Výslijovic dvojčata, aby si od něj vzala výhru tisíc galeonů, kterou získal za vítězství v turnaji tří kouzelnických škol a pomohl jim tak uskutečnit jejich sen, zřídit si obchod s žertovnými rekvizitami. Přesto byl rád, že paní Výsliová o jeho roli v prosazování plánů dvojčat neví. Něco takového jako obchod s žertovnými rekvizitami totiž pro Freda a George nepovažovala za vhodnou budoucnost. Odběhnicováním záclon strávili skoro celé dopoledne. Bylo už popolední, když si paní Výsliová konečně sundala šátek, kterým si chránila obličej, klesla do prosezeného křesla a se znechuceným výkřikem opět vyskočila, protože dosedla napitel s mrtvými krysami. Záclony už nebzučely. Intenzívně zmáčené postříkem teď vysely nehybně a splihle. Na podlaze pod nimi stálo vědro bezvědomých běhnic a vedle něj mísa s jejich černými vajíčky, kterou křivonožka zvědavě očichával a Fred s Georgem po ní potají vrhali mlsné pohledy. Myslím, že po obědě se pustíme do tohohle, ukázala paní Výsliová na zasklené skříňky zanesené prachem, jež stály po obou stranách krbové římsy. Byly předspané nejrůznějšími podivnými předměty. Leželo v nich několik zrezivělých dýk, ptačí pařáty, stočená hadí kůže a spousta zašlých stříbrných schránek s věritými nápisy v jazycích jimž hery nerozuměl. Nejnepříjemněji vyhlížela zdobená křišťálová karafa s velkým opálem zasazeným v broušené zádce, plná tekutiny, která podle hryho podezřele připomínala krev. V tom u domovních dveří znovu zařinčel zvonek. Všichni pohlédli na paní Výsliovou. Počkejte tady, přikázala jim energicky a popadla pytel s krysami když se v hale pod nimi opět rozječela paní Bleková. Přinesu vám pár obložených chlebů. Jakmile vyšla z místnosti a pečlivě za sebou zavřela dveře, vrhli se všichni okamžitě k oknu, aby se podívali, kdo stojí před domem. Spatřili k štici nečesaných zrzavých vlasů a nebezpečně se kymácející komínek kotlíků. Mundungus, zvolala Hermiona. K čemu jsem nese všechny ty kotlíky? Nejspíš hledá bezpečné místo, kde by je schoval, mínil Harry. Co pak neříkal, že kvůli ním někam šel včera večer, když mě měl hlídat? Že si potřeboval vyzvednout nějaké podezřelé výhodné kotlíky? Jo, to je pravda, vzpomněl si Fred a domovní dveře se otevřely. Mundungus jimi pronesl svoje kotlíky a zmizel jim z dohledu. No nazdar. Z toho mamka nebude mít radost. Dvojčata se vrhla ke dveřím, postavila se k ním a pozorně naslouchala. Vřeštění paní Blekové ustalo. Mundungus mluví se Siriusem a s Kingslim. Zamumlal Fred a samým soustředěním se mračil. Neslyším je pořádně. Myslíš, že bychom mohli zkusit ultradlouhé uši? Hmm, asi by to za to stálo, usoudil George. Můžu proklouznout nahoru a přinést. A v tom okamžiku dole v přízemí vybuchl tak ohlušující hřev, že ultra dlouhé uši nepotřebovaly ani náhodou. Všichni zřetelně slyšeli, co paní Výsliová splná hrdla oláka. Tohle není žádné doupě přechovávání kradeného zboží. Jak já to miluju, když mamka seřvává někoho jiného, poznamenal Fred s blaženým úsměvem a na pár centimetrů pootevřel dveře, aby se k ním hlas paní Výsliové dostal ještě s nás. To je náramně příjemná změna. Taková absolutní nezodpovědnost. Jako bychom neměli dost starostí i bez toho, že nám sem taháš nějaké kradené kotlíky. Ti pitomci ji nechávají nabrat pěkné obrátky, zavrtil hlavou George. Mamku je potřeba zarazit hned na začátku, protože když se pořádně natlakuje, může to pak trvat celé hodiny. A to se navíc chystá Munnungu se seřvat už od chvíle, kdy se ulil z tvého hlídání hry. No, nazdar, teď se k ní přidala ještě Siriusova mamka. Hlas paní Výsliové zanikl v další záplavě křiku a ječení portrétů hale. George už chtěl připouchnout dveře, aby ten pekelný randál stlumil, než to však stačil udělat, proklouzl do místnosti domácí skřítek. Kromě umolousaného hadru, který měl uvázaný kolem pasu, jako bederní roušku byl úplně nahý. Vypadal příšerně staře. Kůže, jako by mu byla větší hned o několik velikostí, a přestože byl jako všichni domácí skřítkové holohlaví, z obrovských netopířích uší mu trčeli chomáče bílých chlupů. Šedé, vodnaté oči měl podlité krví a jeho velký baňatý nos tak trochu připomínal prasečí rypák. Přítomnost Harryho ani ostatních absolutně nebral na vědomí. Počínal si, jako by nikoho neviděl, se schrbenými zády se pomalu a umíněně šoural k protější stěně salonu a pořád si něco mumlal pod nos hlubokým chraptivým hlasem, podobným žavýmu kvákání. Páchne jako kanál a ještě ke všemu je to kriminálník. Jenže ona není o nic lepší, ta ohavná stará zrádkyně vlastní krve. Ať její zpratci špiní dům mojí paní. Ach, moje ubohá paní, kdyby tak věděla, kdyby věděla, jakou chátru pustili do jejího domu, co by asi chudákovi kráturovi řekla, ach, ta hanba, ti mudlovští šmejdi a vlkodlaci, srádci a zloději, chudinka krátura, co může dělat? Nazdárek, kráturo, pozdravil přehnaně hlasitě Fred a práskl dveřmi. Domácí skřítek se zarazil v půli kroku, přestal mu mlad a velice dramaticky a přitom velice nepřesvědčivě sebou škubl, jakoby překvapením. Krátora si mladého pána nevšiml, huhlal, otočil se, hluboce se Fredovi uklonil, načež s obličejem stále ještě těsně u koberce, ale aby ho bylo dobře slyšet, dodal toho odporného z prátka z rádkyně vlastní krve. Prosím, ozval se George. Ten poslední kousek jsem nějak špatně slyšel. Kurátora nic neříkal. Ohradil se skřítek, uklonil se i Georgeovi a opět zřetelně zamumlal. A tohle je to jeho dvojče, zvrácená malá bestie. Hry nevěděl, jestli se má rozesmát nebo rozčílit. Skřítek se napřímil, přejel je všechny nenávistným pohledem, a zjevně přesvědčen, že ho neslyší, pokračoval ve svém mumlání. A tady je tam mudlovská šmejtka, drzá, jako by jí to tu patřilo. A kdyby to věděla moje paní, to by bylo křiku. A tohle je nějaký nový kluk, Krátura ani neví, jak se jmenuje. Co ten tady dělá, Krátura neví. To je Harry Kráturo, ozvala se nesměle Hermiona. Harry Potter. Krátura překvapeně vyvalil bledé oči a mumlal ještě rychleji a usilovněji. Hm, ta mudlovská šmejtka s kráturou mluví, jako by byla moje kamarádka. Hm, kdyby paní kráturu viděla v takové společnosti, ach, co by asi řekla? Neříkej jí mudlovská šmejtka, vyjeli na něj nakvašeně Ron a Ginny. To je jedno, zašeptala Hermiona. Nemá to v hlavě pořádku, neví co. Jen si nic nenamlouvej, Hermiono, ten moc dobře ví, co říká. Skočil jí do řeči Fred a díval se na kráturu s obrovským odporem. Krátura mumlal dál s očima upřenýma na Harryho. Je to pravda? Je tohle Harry Potter? Krátura vidí jízvu, musí to tedy být pravda. Je to ten kluk, co zastavil pána zla. Krátura by rád věděl, jak to udělal. To bychom všichni rádi věděli, Kráturo, poznamenal Fred. Co tu vůbec chceš? zeptal se George. Krátura upřel veliké oči na George. Krátura uklízí, zahuhlal vyhýbavě. Co povídej holubům? ozvalo se za hery. Sirius se vrátil, stál ve dveřích a zlostně na skřítka zahlížel. Kravál v hale se zmírnil. Paní Výsliová a Mundungus se pravděpodobně přemístili se svou hádkou dolů do kuchyně. Jakmile krátura Sirius se spatřil, vysekl mu úklonu tak směšně hlubokou, že se jeho rypákovitý nos připlácl k podlaze. Postav se rovně. Napomenul ho netrpělivě Sirius. Tak, co tedy děláš? Krátura uklízí, opakoval skřítek. Smyslem Kráturova života je sloužit vznešenému domu bleků, ne vznešenému, ale zanešenému, ušklíbl se Sirius. Je tu špíny jako v chlívku. Pán byl vždycky veselá kopa, poznamenal Krátura, znovu se uklonil a pokračoval tlumeným hlasem. Pán byl mizerná, nevděčná svině, která své matce zlomila srdce. Moje matka žádné srdce neměla kráturo, řekl Sirius. Držela ji při životě čirá zlovůle. Než krátura znovu promluvil, ještě jednou se uklonil. Jak pán myslí, zamumlal v stekle. pán není hoden ani toho, aby své matce otřel špínu z bod. Ach, moje ubohá paní. Co by tomu řekla, kdyby viděla, že mu krátura slouží? Ach, jak ta ho nenáviděla, jak se v něm zklamala. Ptal jsem se, co tady děláš, přerušil ho chladně Sirius. Pokaždé, když se tu ukážeš a předstíráš, že uklízíš, potají si k sobě něco odneseš, abychom to nemohli vyhodit. Krátura by si nikdy nedovolil odnést něco v pánově domě z místa, kam to patří, prohlásil skřítek a pak velice rychle zamumlal. Paní by Kráturovi nikdy neodpustila, kdyby se ten gobelín vyhodil. Patří rodině už sedm století. Krátura ho musí zachránit. Krátura nedovolí, aby ho pán, ti krvezráci a jejich zpraci zničili. Hned jsem si myslel, že ti jde o tohle, zavrčil Sirius a vrhl opovržlivý pohled na protější stěnu. Nepochybně ho Matinka zezadu začarovala dalším kouzlem trvalého přilnutí. Jestli se mi ale podaří to kouzlo zrušit, rozhodně se ho zbavím. A teď zmiz Kráturo. Krátura se zjevně neodvážil neuposlechnout přímý příkaz. Pohled, kterým Sirius se spražil, když se kolem něj šoural ze salonu, přetékal ovšem nenávistí. Celou cestu si rozhorčeně mumlal. Vrátí se z Askabánu a hned začne kráturovi poroučet. Ach, moje ubohá paní, co by asi řekla, kdyby teď viděla svůj dům, tu lůzu, která v něm bydlí a vyhazuje její poklady. Slavnostně se zapřísáhla, že není víc jejím synem, a on se vrátil. Hm. Říká se, že je taky vrah. Jestli nepřestaneš huhlat, tak se země vrah stane zabručel podrážděně Sirius a zabouchl za ním dveře. Nemá to v hlavě v pořádku Siriusi, zastávala se skřítka Hermiona. Myslím, že si neuvědomuje, že ho slyšíme. Byl tady moc dlouho sám, vysvětoval Sirius. Poslouchal šílené příkazy matčina portrétu a povídal si jenom sám se sebou. Od jak živa to ale byl... Odporný, malý, kdybys ho propustil na svobodu, zadoufala Hermiona, třeba by nemůžeme mu dát svobodu, zarazili odměřeně Sirius. Ví toho příliš mnoho o řádu. A navíc by ho ten šok zabil. Zkus mu navrhnout, aby vyšel ven z domu a uvidíš, jak se na to bude tvářit. Přešel salonem k místu, kde na stěně vysel od stropu až k podlaze dlouhý gobelín, který se krátura pokusil uchránit. Hry s ostatními tam přešly také. Gobelín se zdál být nesmírně starý. Byl celý vybledlý a vypadal, jako by ho na několika místech prožrali běhnice. Zlatá nit, kterou byl vyšívaný, se nicméně pořád leskla dost jasně, aby rozeznali košatě rozvětvený rodokmen, jehož kořeny sahaly, alespoň pokud to byl Harry schopen posoudit, až do středověkých dob. Velký nápis úplně nahoře hlásal Vznešený a starobilý rod bleků Tužur pyr Ty tady nejsi, podivil se Harry, když si důkladně prohlédl poslední řádku rodokmenu. Do Býval jsem tady, hle, ukázal Sirius na malou okrouhlou dírku v gobelínu, poněkud připomínající spáleninu od cigarety. Moje sladká stará matička mě vypálila svou hůlkou, když jsem utekl z domova. Krátura si tu historku s oblibou huhlá si. Ty jsi utekl z domova? Bylo mi tenkrát asi 16, přikývl Sirius. Už jsem toho tu měl plné zuby. A kam si šel? Díval se na něj upřeně Harry. K tvému tátovi, odpověděl Sirius. Tvoje babička s dědečkem ke mně byly opravdu hodní. V podstatě si mě k sobě vzali jako svého syna. Jo, na prázdniny jsem jezdil domů s tvým tátou a když mi bylo 17. Zařídil jsem si vlastní bydlení. Stříček Alfard mi nechal slušnou hromádku zlata. To je ostatně nejspíš důvod, proč ho odtud taky vymazali. Každopádně pak už jsem se o sebe staral sám. Na nedělní oběd jsem ale byl vždycky vítaným hostem u potrových. Ale proč si utekl? Sirius se trpce pousmál, a prohrábl si rukou dlouhé, nečesané vlasy. Protože jsem je všechny nenáviděl. Rodiče kvůli jejich posedlosti čistou krví, přesvědčené, že být black je prakticky totéž jako být královského rodu. Toho idiota bratra, co byl tak hloupý, že jim věřil, tohle je on. Sirius ukázal prstem na úplně spodní řádku rodokmenu, kde stálo jméno Regulus Black. Za datem narození bylo uvedeno i datum úmrtí, přibližně před 15 lety. Byl mladší než já, pokračoval Sirius, a byl jim mnohem lepším synem, jak mi neustále připomínali. Jenomže umřel, hlesl Harry. Ano, přikývl Sirius, ten idiot. Přidal se k smrti jedům. To snad ne, ale di, Harry, už si toho snad v tomhle domě viděl dost, aby ti muselo být jasné, k jakým kouzelníkům moje rodina patřila, zabručel nerudně Sirius. A tvoji... tvoji rodiče byli taky smrti jedi? Ne, nebyli. Ale věř mi, že se s Voldemortem plně stotožňovali. Byli všemi deseti pro očištění kouzelnické rasy. Pro likvidaci všech kouzelníků z mudlovských rodin a pro nastolení vlády čisté krve. Nebyli ostatně sami. Než se Voldemort naplno vybarvil, spousta lidí považovala jeho názory za správné. Dostali strach teprve, když viděli, co všechno je ochoten udělat, aby se dostal k moci. Vsadím se, že rodiče považovali Reguluse za opravdového hrdinu, když se k němu přidal. Zabil ho nějaký Bystrozor? Zeptal se nesmělé Harry. Ale kde pak? Zavrtěl hlavou Sirius. Ne. zavraždil ho Voldemort, nebo spíš někdo jiný, na Voldemortu v příkaz. Pochybuji, že by byl Regulus tak důležitý, aby se ho Voldemort obtěžoval zabít osobně. Podle toho, co jsem po jeho smrti zjistil, se sice přidal ke smrti jedům, pak se ale zhrozil toho, co po něm chtěli a byl by rád vycouval. Jenomže Voldemortovi nemůžeš jen tak oznámit, že končíš. Buď mu sloužíš na dosmrti, nebo zemřeš. Oběd, ozval se hlas paní Výsliové. Držela hůlku s dviženou vysoko před sebou a na její špičce nesla obrovský podnos plný obložených chlebů a koláčů. V obličeji byla rudá jako krocan a ještě pořád se tvářila rozlobeně. Až na Harryho a Siriuse, který se naklonil blíž ke gobelínu, se k ní všichni dychtivě vrhli a začali si nakládat jídlo. Už jsem si to neprohlížel celá léta, zamyšleně poznamenal Sirius. Tady je Phineas Nigelus, vidíš? Můj pra-pradědeček nejneoblíbenější ředitel, jakého kdy Bradavice měli. A tady Araminta Medová, to byla matčina sestřenice, chtěla na ministerstvu prosadit zákon, podle kterého by bylo legální lovit mudly. A drahoušek teta Eladora, ta začala rodinou tradici stínání domácích skřídků, když byli tak staří, že neunesli podnos s čajem. Kdykoliv se v rodině objevil někdo, kdo aspoň napůl vypadal jako slušný člověk, samozřejmě ho vydědili. Vidím, že Tonksová tu taky není. Hm, možná proto krátura odmítá plnit její příkazy. Měl by totiž udělat všechno, co mu někdo z rodiny nařídí. Vy jste s Tonksovou příbuzní? Podivil se Harry. No jistě. Její matka Androméda byla moje sestřenka. Tu jsem měl moc rád. Odpověděl Sirius a pozorně zkoumal Gobelín. Ne, Andromeda tady taky není, podívej. ukázal na další kulatou dírku, vypálenou mezi jmény Bellatrix a Narcisa. Andromediny sestry jsou tu pořád, protože se provdali za báječné a ctihodné čistokrevné kouzelníky, zatímco Andromeda si vzala kouzelníka z mudlovské rodiny teda Tonkse. Takže Sirius před vypálenou dírkou v gobelínu naznačil mávnutí hůlkou a trpce se zasmál. Harry se však nesmál. Dokonale ohromen zíral na jména vpravo od spáleniny, kde bývala Andromeda. Narcisa Bleková byla dvojitou zlatě vyšitou čárou spojená s Luciosem Malfojem a od jejich jmén vedla jednoduchá svislá zlatá čára ke jménu Draco. Ty jsi příbuzný s Malfojovými? Všechny čistokrevné rodiny jsou vzájemně v příbuzenském vztahu, přikývl Sirius. Když svým synům a dcerám nechceš dovolit, aby uzavírali sňatek s někým jiným než s čistokrevnými čarodějkami a kouzelníky, Máš velice omezený výběr. Zbývá nás už hrozně málo. Moli a já máme společné příbuzné přes nějaký snětek a Artur je něco jako můj druhý bratranec z druhého kolena. Tady ovšem nemá smysl hledat. Jestli existuje typická rodina plná krve tak jsou to výslijovi. Harry už se však díval najméno vlevo od vypálené dírky po Andromédě. Na Bellatrix Blackovou, která byla dvojitou čarou spojená s Rodolfusem Lestrangem. Lestrangeovi, přečetl nahlas to jméno, mu vyvolalo v paměti nějakou vzpomínku. Odkud je znal, momentálně si však nemohl vzpomenout, kde je slyšel, Přestože se mu při jeho vyslovení rozléval v žaludku podivně mrazivý pocit. Ti jsou v Askabánu, ucedil Sirius. Hry na něj zvědavě pohlédl. Bellatrix a jejího manžela Rodolfuse tam zavřeli spolu s Bártym Skrkem mladším, pokračoval Sirius stejně úsečným tónem. Byl s nimi i Rodolfusův bratr Rabastan. V tom si Harry vzpomněl. Bellatrix Lestrangeovou viděl v Brumbálově myslánce v té zvláštní nádobě, do níž bylo možné odkládat myšlenky a vzpomínky. Bellatrix byla ta vysoká tmavovláska s přimhouřenýma očima, která při svém procesu vstala a veřejně prohlásila, že nadále zůstává služebnicí lorda Voldemorta Hrdě přiznala, že se ho po jeho pádu snažila najít, a vyjádřila přesvědčení, že jednoho dne bude za svou věrnost odměněna. Nikdy jsi mi neřekl, že je to tvoje. Záleží snad na tom, že je to moje sestřenice, vyštěkl Sirius. Pokud jde o mne, není to moje rodina. Ona rozhodně není moje rodina. Neviděl jsem ji od té doby, co jsem byl v tvém věku. Nepočítám-li krátké setkání, když ji přiváděli do Askabánu. Myslíš, že jsem na to hrdý, že mám takovou příbuznou? Promiň, omlouval se ho hry. nechtěl jsem. Jen mě to překvapilo. To je všechno. To nic. Neomlouvej se, zamumlal Sirius. Odvrátil se od Gobelínu ruce zaražené hluboko v kapsách. Nijak mě netěší, že jsem zase tady. Povzdechl si a hleděl někam na druhý konec přijímacího salonu. Ani ve snu by mě nenapadlo, že budu zase trčet v tomhle domě. Harry mu dokonale rozuměl. Uměl si představit, jak by se cítil on sám, kdyby se jako dospělý muž, který jednou provždy udělal křížek nad svou minulostí, musel vrátit do zobí ulice a bydlet v domě číslo čtyři. Pro hlavní štáb je to tu samozřejmě ideální, připustil Sirius. Když tu ještě žil otec, vybavil dům všemi bezpečnostními opatřeními, jaká kouzelníci znají. Je nezakreslitelný, takže mudlové nikdy nemohli přijít a zazvonit u dveří. Jakoby o to někdo z nich stál. A když ho teď zajistil svou ochranou i brumbál, Těžko bys kdekoliv našel bezpečnější místo. Brumbál je totiž strážcem tajemství řádu. Hlavní štáb nenajde nikdo, komu osobně neprozradí jeho polohu. Ten lístek, který ti Moody včera večer ukázal, byl od Brumbála. Sirius se krátce, štěkavě zasmál. Kdyby rodiče viděli, čemu teď jejich dům slouží, no. Podle Matčina portrétu si můžeš udělat představu. Chvíli zamračeně mlčel a pak si povzdechl. Nevadilo by mi to, kdybych se aspoň občas dostal ven a mohl dělat něco užitečného. Požádal jsem Prumbála, jestli bych tě nemohl doprovodit na to disciplinární řízení, samozřejmě jako čmuchal, a dodat ti trochu morální podpory. Co ty na to? Hry měl pocit, jako by se mu žaludek propadl až na zaprášený koberec. Od večeře předchozího dne na chystané disciplinární řízení vůbec nepomyslel. Byl tak rozechvělý z toho, že je zase mezi lidmi, které má nejradši, a slyší o všem, co se děje, že tuhle starost úplně pustil z hlavy. Při Siriusových slovech se ho však opět zmocnil drtivý pocit strachu. Zadíval se na Hermionu a na Výsliovi, kteří se svorně spali obloženými chleby, a pomyslel na to, jaké by to bylo, kdyby se vrátili do Bradavic bez něj. Ničeho se nebojí, konejšil ho Sirius. Harry vzhlédl a uvědomil si, že ho celou dobu pozoroval. Jsem si jistý, že tě toho obvinění zprostí. Mezinárodní zákonník o utajení rozhodně obsahuje něco, co ti povoluje použít kouzlo, aby si zachránil život. Kdyby mě ale vyloučili, zeptal se tiše Harry, můžu se vrátit sem a bydlet tu s tebou? Sirius se smutně pousmál. To se uvidí. Nedělal bych si s tím řízením tak těžkou hlavu, kdybych věděl, že se nebudu muset vrátit k Darsliovým, naléhal Harry. Musí to u nich být hrozné, když se ti víc líbí tady, poznamenal ponuře Sirius. Pospěšte si vy dva, nebo na vás nezbude nic k jídlu, volala paní Výsliová. Sirius si znovu zhluboka povzdechl, nevraživě pohlédl na gobelín a pak se s Harrym připojil k ostatním. Když odpoledne vyklízeli prosklené skřínky, Harry se všemožně snažil nemyslet na disciplinární řízení. Naštěstí pro něj to byla práce vyžadující značného soustředění, mnohé z předmětů, které tam byly uloženy, jako by se nechtěli se zaprášenými policemi rozloučit. Sirius utržil ošklivé kousnutí od jedné ze stříbrných tabatěrek. Pokousaná ruka se mu během několika vteřin potáhla ošklivým strupovitým povlakem, připomínajícím tuhou hnědou rukavici. To bude v pořádku, ujistil ostatní a se zájmem si ruku chvíli prohlížel. Pak na ní lehce poklepal hůlkou a kůže opět nabila normální vzhled. Asi je v ní bradavičný prášek. Odhodil ta batěrku do pytle, kam házeli všechno harampádí z vyklízených skříněk. Harry o chvíli později viděl, jak si George opatrně obalil ruku kusem hadru a potají ta batěrku vylovil a schoval do kapsy. Už tak plné běhnic. Potom našli jakýsi nevábně vyhlížející stříbrný nástroj, něco jako pincetu s mnoha páry malých nohou. Když na něj Harry sáhl, vyběhl mu jako pavouk po paži a pokusil se mu prokousnout kůži. Sirius tu věc popadl a rozdrtil ji těžkou knihou nesoucí název Přirozená aristokracie genealogie kouzelnických rodů objevili také hrací skříňku, která po natažení spustila poněkud zlověstnou, cinkavou melodii, při jejímž poslechu všichni pocítili podivnou únavu a ospalost, dokud džiny ducha přítomně nepřiklapla její víčko. Dále tam byl těžký medailonek, který nikdo z nich nedokázal otevřít. Sbírka prastarých pečetidel, a v zaprášené krabičce Merlinů v řád první třídy, který byl udělen Siriusovu dědovi za služby prokázané ministerstvu. To znamená, že jim dal hromadu zlata. Okomentoval to opovržlivě Sirius a hodil medaily do pytle s odpadky. Několikrát se do salonu nenápadně vrátil krátura a pokoušel se vynést pod bederní rouškou různé předměty. Pokaždé, když ho přitom přistihli, je zahrnul strašlivými, mumlavými nadávkami. Když mu Sirius věrval z ruky velký zlatý prsten s erbem rodu bleků, vyhrkli mu opravdové slzy v steku. Odcházel ze salonu, tiše pofňukával a zasypával Sirius se jmény, jaká hery v životě neslyšel. Patřil otci, ukázal jim Sirius prsten a hodil ho do pytle. Krátura mu nebyl tolik odaný jako matce. Stejně jsem ho ale minulý týden nachytal, jak se mazlí s otcovými starými kalhotami. Paní Výsliová je v příštích několika dnech držela všechny zkrátka v pilné práci. Odmoření přijímacího salonu zabralo tři dny. Jedinými nežádoucími předměty, které v něm nakonec zbývaly, byl gobelín s rodokmenem bleků, který se jim navzdory usilovné snaze nepodařilo odstranit ze zdi. A rachotivý psací stůl. Můdy se na hlavním štábu dosud neobjevil, takže si nebyli jistí, co se v něm skrývá. Z přijímacího salonu se přemístili do jídelny v přízemí, kde našli v příborníku schované pavouky velké jako podšálky. Ron se spěšně vzdálil pod záminkou, že si jde uvařit čaj a vrátil se až za půl druhé hodiny. Porcelánový servis, zdobený rodinným erbem a heslem bleků, Sirius bez okolků naházel do pytle, a stejný osud potkal i sadu starých, zasklených fotografií v zašlých stříbrných rámečcích. Do zvuků tříštěného skla všichni lidé zachycení na snímcích hlasitě ječeli. Snape sice o jejich práci mluvil jako o úklidu, podle Harryho názoru však ve skutečnosti vyhlásili domu bleků válku a dům se velice zdatně bránil, v čemž mu napomáhal i krátura. Ať se schromáždili kdekoliv, domácí skřítek tam v mžiku byl také. Mumlal si pod nos stále urážlivější nadávky a snažil se z pytlu na odpadky zachránit, co se dalo. Sirius zašel tak daleko, že mu pohrozil darovaným oblečením, ale krátura na něj upřel své vodnaté oči a prohlásil: Jen ať pán klidně udělá, co považuje za nutné. Pak se odvrátil a na odchodu hlasitě mumlal: Však on pán kráturu neví, že nekde pak. Krátura dobře ví, o co pánovi jde, ano, ano. Pánku je pikle proti pánovi zla, tak je to. Se všemi těmi mudlovskými šmejdy, s těmi zráci a vagabundy. Po těchto slovech Sirius popadl krátoru ze zadu za bedarní roušku a bez ohledu na Hermioniny protesty ho prohodil dveřmi. Několikrát za den se rozezněl zvonek u domovních dveří, což byl pokaždé signál pro Siriusovu matku, aby začala vřískat, a pro Harryho a ostatní, aby se pokusili vyslechnout, jaké novinky návštěvník přinesl. Z krátkých pohledů a útržků rozhovorů, které se jim podařilo zachytit, než je paní Výsliová znovu přivolala k práci, se jim však podařilo získat jen velmi skrovné informace. Snape se do mě objevil ještě několikrát. K Harryho úlevě však v zápětí zase odešel, takže se ani jednou nepotkali tváří v tvář. Harry také zahlédl svou učitelku přeměňování profesorku McGonagallovou, která v mudlovských šatech a plášti vypadala velice nezvykle. Také ona měla zřejmě příliš napilno, aby se zdržela. Někteří návštěvníci se ale zdrželi déle a pomáhali jim. Tonksová se k ním připojila na jedno pamětihodné odpoledne, během něhož našli na toaletě v horním patře číhat vražedného starého gůla. Lupín, který přespával v domě se Siriusem, ale často nadlouho odcházel, aby plnil tajemné úkoly řádu, jim pomohl opravit nástěné hodiny, které si osvojili nepříjemný zvyk střílet po kolem jdoucích těžkými železnými šrouby. Mundungus se v očích paní Výsliové částečně očistil tím, že zachránil Rona před prastarým purpurovým hábitem, který se ho snažil uškrtit, když ho Ron vytáhl ze skříně. Navzdory tomu, že i nadále špatně spal a že ho ve snech o chodbách a zamčených dveřích pořád pálila a bolela jizva na čele, se Harry mu poprvé za celé léto dařilo dobře se bavit. Dokud měl dost práce, byl v pohodě. Když však neměl co dělat, když se přestal mít na pozoru nebo ležel vyčerpaný v posteli a díval se na rozmazané stíny míhající se po stropě, vracel se v myšlenkách k hrozivě se blížícímu disciplinárnímu řízení na ministerstvu. Strach ho ve vnitřnostech bodal jako jehla, když uvažoval o tom, co by se s ním dělo, kdyby ho vyloučili. Byla to představa tak děsivá, že se s ní nedokázal nahlas svěřit ani Ronovi a Hermioně, kteří se řídili jeho příkladem a také o té věci nemluvili, přestože je čas od času viděl, jak si spolu šeptají a vrhají po něm znepokojené pohledy. Někdy nedokázal své fantazii zabránit, aby mu neukázala anonymního ministerského úředníka, který mu přelamuje hůlku na dva kusy a posílá ho k Darsliovým. Tam se ale vrátit nehodlal. V tomto ohledu měl naprosto jasno. Měl v úmyslu vrátit se sem, na Grimoldovo náměstí a bydlet u Siriusem. Měl pocit, jako by mu někdo do žaludku hodil kámen, když se k němu ve středu večer paní Výsliová obrátila a tiše mu sdělila. Vyžehlila jsem ti na zítřejší ráno nejlepší oblečení, Harry. A taky by si měl dnes večer umít vlasy. Dobrý první dojem někdy dokáže zázraky. Ron, Hermiona, Fred, George i Ginny přestali mluvit, a všichni se na něj zadívali. Harry přikývl a chtěl se znovu pustit do jídla. Náhle mu však tak strašně vyschlo v ústech, že nebyl schopen žvíkat. Jak se tam dostanu? zeptal se paní Výsliové a snažil se, aby to neznělo vystrašeně. Artur tě vezme sebou, až půjde do práce, odpověděla šetrně paní Výsliová. Pan Vísli se na něj přes stůl povzbudivě usmál. Můžeš počkat u mě v kanceláři, dokud to řízení nezačne, řekl. Harry pohlédl na Siriuse, než se však stačil zeptat paní Výslujová se ozvala sama. Profesor Brumbal si nemyslí, že by byl dobrý nápad, aby s tebou Sirius chodil. A musím říct, že já s ním plně souhlasím, procedil Sirius mezi zaťatými zuby paní Výsliová našpulila rty. Kdy vám to Brumbál řekl? Zeptal se Harry s pohledem upřeným na Siriuse. Stavil se tu včera večer, když jste už spali, odpověděla paní Výsliová. Sirius rozmrzale šťouchal vidličkou do brambory na talíři. Harry sklopil oči a upřeně se zadíval do svého talíře. Z představy, že Brumbál byl v předvečer jeho disciplinárního řízení v domě a vůbec se po něm nescháněl, mu bylo ještě hůř.